Čau lidi, vítám vás u mého videa. Dneska si zahrajeme to úplně nevím přesný jméno, protože jak jsem vám říkal, neumím moc anglicky, takže v pohodě. A dneska si zahrajeme, asi znáte podle zvuku už hru. A už to bude. A už asi víte, co to je. Asi to poznáte. Pravděpodobně, kdo to hraje. Uvidíme, ale podle mě to znáte. Já neznám její přesný jméno, protože to... Ale tohle asi fakt znáte už tu hru. Tam s tou kšeltovkou přede mnou právě teď proběh. Tak lidi, já už jsem tam. To byl docela lehký level. Ale jinak to bude těžší a těžší. To není jen tak a tak a tak. Že to jen tak prostě dáte. To jsou další kola hnedka za sebou. Prostě nevyhráte. Prostě dokud neumřete, tak ještě hrajete. A pokud tam zůstanete jenom vy jediný, tak bude hustý. Ježiš, to nesnáším. Hej lidi, v tomhle tom, jak se budeme tady klouzat, v tom mě nebudete. A v tom mě budete nesnášet. Protože přesně, no. Protože já to extrémně neumím tamhle level. Vidíte? Úplně to není pro mě vůbec lehký. A pak mi budete psát do komentářů, co bylo to předtím. To byla jenom náhoda lidi. To jsem třeba ani nevěděl, že se to dá tam udělat. No. Vidíte lidi, když jsem teprve tady. Aha, tak možná. Vidíte, tohle extrémně neumím. Vidíte, kámo, to nesnáším tohle kolo. Budeme mít ještě... budeme mít ještě... 5 minut, myslím. No, 5 minut. Na to ještě se zahrát. Na 4 minuty ještě se zahrát. Protože jak jsem vám říkal, to video prostě to... Chtěl bych jsem fakt, abyste mi dali když tak odběr. Hej, protože... Chci fakt odběr od vás, budete moje srdíčka, kámo. Já to nemyslím gejovsky, kámo, ale jste podle mě zatím dobrý diváci. A i v tomhle kole jsem byl úplně jednou poslední. A předběhl jsem všechny, ale úplně všechny. Tohle už mám takzvaně natrénovaný. Trošku natrénovaný. Protože já se furt vyhýbám těm koulím, ale teď nevidím dopředu. Vy taky. Když nevidím já, tak nevidíte vy.
Asi tak. Shit. Jsem mohl skočit. Kamo. Dělej. Já zase jsem mohl skočit jenom. To je tak lehký, ale když si uvědomíte, že to není zase tak lehký, hej. Už je tam jenom 7 míst. Už dokonce míň míst. Já to musím dát, hej. Zase jsme to nedali. Škoda, už nám zbývá jenom 2 minuty na zahrání. Tam ty reklamy, kam. Tak jo. Za chvilku už nám zbývá jenom 1 minuta. Takže já už to asi nebudu zdržovat. Nechci mít zase tak dlouhý video, aby to nebylo jako předtím. Vlastně jenom vám můžu ukázat shop. Tady. Vždycky free, skoro každý den můžete si zatočit. Promiňte, že to je tak nahlas, kámo. Teď jste se asi lekli. Gemy, kámo, ty jsou v té hře jsou docela dobrý, jako vidíte. Že to můžeme zase dát. A když jich dostáváte tak málo, to je tak docela blbý. To je asi všechno, co bych jsem vám tady mohl ukázat. Ještě tady. Mám tyhle ty. Není to zas tak lehký je získat. Jinak, jak vypnu si tohodle. A tak čau, lidi. Dneska jsme hráli docela dost dobře. Mám epic, rare, legendary nemám. Kam? Mám všechny tyhle ty. Mám i epic, tady ty 2 jsou epic a rare. Neč. Prostě to legendary už nemám. Takže asi čau. Čau lidi.